Chceš začít těma ponorkama? Já jsem myslel, že ty zrovna budeš čítat jakože, víš, ty zlé informace budou po česky a ty dobré po slovensky. Já dobré, počkej. No tak dobře, no, tak je chceš, tak jako jestli budou ty dobrý česky, tak budou dobrý česky, není problém. Jaj, to tak pojď. Hele, kompletně, no ne kompletně, ale částečně reworkujou ponorky. Jedna z věcí, které předělávají, je, že některým liním dávají to, co jste viděli v téhle bitvě, a to je specificky protiponorkovej jakoby sonar, což je záležitost, která vám umožní odhalit ponorku, která je v periskopu a níž. Nemyslím si, že jí to chytne na hladině, ale jestli je jakokoliv ponořená, tak byste jí měli být schopni zachytit. Dostávají tři linie, pokud se nepletu, dostávají Venecie, Hindenburg a Zao linie. Myslím. Venecie, Zao a Jodo. Zao a Jodo. Jodo, jo, Zao, Jodo, jo, dobře. Tak. Nebude to mít každá. Hindenburg totiž dostává nálety, ten tomu ruší konečně hlubinný pumy a dostává nálety. Stejně tak jako Venecie dostává nálety Eugen a Schroeder, což je super. Tak, zároveň ale ponorkám zvedli obratnost, což je ta méně příjemná zpráva. A zvedli nálety takovým těm notoricky známým jako lodím, který jsou fakt špatný proti ponorkám. A to je Ohio Thunderer, Jean Bart a Jean Bart B jako varianta. Ponorky nově dostávají alert, pokud jsou ponořený a mají do 2 kilometrů ponorku, tak je tam proximity spot, což nebylo. A koukám, že přidávali tady nějaký signály, respektive nový jako signálový využití pro ponorky, na sledování ponorek a hydrofon a na kapacitu ponoru. Zároveň hydrofon funguje nově už i přes ostrovy, což dřív nefungoval, jej. Jakože nikde jsem nečetl to, co mělo být, a to je, že snížili damage na blízko ponorkám. Ty jsi to někde viděl? Není, ale já předpokládám, že jak to bylo napísané na úvod té změny, že budou ty změny robit postupně, a toto je jako keby, že prvá část. Jo. No, takže teďka jsou jako relativně silný ty ponorky a mají nějaký věci, které neměly, ale zároveň proti tomu už máte jako víc nástrojů v ruce. Máte prostě některé linie lodí budou dělané jako vyloženě na Counter Submarine Warfare a budou k tomu mít to vybavení, které k tomu potřebují, aby je našli a zničili. Viděli jste teďka v bitvě, jak to funguje, je to docela příjemný, upřímně řečeno. Jo. Když jsou ty lodi dvě a spolupracují a rozdělají si to, kdo sleduje. Kdy. To ta ponorka fakt bude blbě utíkat. Devblogu v bode 13.2, no, hovorím, 13.1 je teraz, takže postupně. Aha. No, dobrá vec je, že fakt s tými ponorkami idú niečo robiť, lebo je to vo veľa prípadoch fakt otravné a až nehrateľné proti ním. To sme zažili niekoľkokrát, že keď je fakt dobrá ponorka, tak dedečko je v podstate mŕtve. Nedojde tam živé, aby proste vyhadzoval na neho bomby. Alebo Když je ještě krytá nějakým křižníkem nebo něčím takovým. No, to je prostě jako... Toto je dobré. Toto je dobré, takisto křižníky, to je dobré. To je dobré. Mhm. A budou se robit úpravy exteriéru, to je to, co jste poznali. Doteraz byly kamufláže, permakamufláže. Permakamufláže většinou byly někdy pekné, někdy úplně ohovně. A aktuálně to změnili tak, že budete si moct akoukoliv kamufláž, která byla jako spotřebná, změnit na permakamufláž. Viete ho namontovať ale len ako keby na jednu konkrétnu loď, to znamená, keď si dáte permakamufláž na Veneciu, akúkoľvek, ktorú máte v prístave, páči sa vám nejaký farebný vzor, to za kredity prehodiť, tu je tady napísaná tabuľka, čo stojí proste, koľko to stojí kreditov alebo dublonov. Bacha na to, tá kamufláž je perma len pre tú danú loď jednu, takže viete si ako keby changenúť základnú kamufláž a urobiť z nej permu, ale keď ju už niekam pripojíte na tú loď, už ju proste nedáte na inú. Hej. Takže keď chcete mať perma kamufláže v podstate z nejakého vzoru, tak... Tak, pak tady máme lunární nový rok, což už ste videli.
Je tam toho, v rámci toho lunárního nového roku je toho docela dost. Jednak tam je sada kontejnerů a lodí, které jsou za Golden Eagle. Potom tam jsou samostatné bedínky, jako vždycky v každém patchi. A potom tam je něco jako Battle Pass, říkají tomu Event Pass. To předělali to jméno, kde můžete postupně odemykat jednotlivý progression, jako tou progresí tím prostě odemykáte klasicky buď to lodě, nebo vybavení, nebo uhlí a další ekonomické bonusy. Tentokrát tam nejsou prémiové lodě, ale jsou tam dvě lodě ze stromu. Specificky je to Rahmat a v té placené verzi by to měl být Hisenyang. Xianyang, nebo jak se to čte, nevím. Prostě ten panazijský torpédoborec, stromovej normálně. Zároveň k ním jsou bonusové balíčky, to znamená, oni se vlastně chovají potom jak prémiová loď svým způsobem. Ale prostě je to součástí toho balíčku. Jsou tam speciální kamufláže pro nový kolaborace s velkýma youtuberama. Což je ten Russian Badger, který má vlastní kamufláž pro Mexiko. Jsou tam další kamufláže pro Chumpon, Harbin, Sejong a Dalian. A plus ještě další special velitel. Je tam toho docela dost, co se týče exteriérů, to, že tam není tentokrát prémiová loď, vlastně kompenzují tímhle směrem. Někomu to může vadit, někomu to nemusí vadit, jakože ty kamufláže jsou celkem pěkný, z těch mám radost, navíc bývají docela drahý tyhle ty kamufláže. A myslím, že finální, ne, není, ten Hisenyang, ten je v těch balíčkách, že jo, ten novoroční bestie, nebo ten lunární démon, nebo jak tomu říkají. Ano. Jo, já tady na chvilku vypnu ty novinky, abych vám to ukázal, protože musím do obchodu. Ve zbrojnici máte vlastně nově teďka dvě linie postupový. Jednak máte vpravo dole klasicky zase takový ty free odměny, který si můžete vybírat vlastně pravidelně každý den až 15krát. Pak máte takový ty odměny za 150 goldů, který se nevyplatí většinou. A pak tam je taková ta postupná, už to mám od spoda, ten postupná linie, kde jsou obsažený mimochodem i dublonový balíčky, jsou tam nějaký balíčky lunárního nového roku, kde máte šanci na prémiový lodě, nějaký kamufláže a tak dál. Je tam uhlí, já jsem překvapený z těch dublonů upřímně, jo? Že tam je vlastně jako něco jako v vozovkách cashback, nebo jak to říct. Tak jako je to poprvé, co vidím, že si vlastně jako kupujete balíčky a když se dostanete na určitou úroveň, tak dostanete nějaký dublony z toho, jo? Jakože utratíte víc, o tom žádná, jo? A vlastně to, co je tam zajímavý, je jednak velitel, který je na 10. pozici, myslím, což je ten velitel pro ten Nian pro čínský nový rok. Pak je tam vlajka unikátní, potom později, když se podíváte, tak tam je ten lunární démon, kamufláž pro Hisenyang, který si můžete vyjezdit vlastně v tom eventu, takže to budete mít s tou kamufláží. Tam to vychází zhruba kolem, myslím, že 5 nebo 5 tisíc nebo 6 tisíc dublonů, něco takového vododem. A pak tam je možná víc, čověče, tam to možná vycházelo nějakých 8. A pak tam je 9ková prémiová loď z Tunia Cen. A jakmile se dostanete na tuhle tu úroveň, tak ty zbylý dva balíčky jsou jakoby v uvozovkách zadarmo, je tam zase uhlí a dublony. Jakoby vlastně všechny ty balíčky dohromady myslím, že jsou nějakých 20 tisíc. 23, no. Říkám to dobře. 23 tisíc. Jsou tam v tom nějaká tisícovka, no, 3000 dublonů zpátky, takže vlastně kupujete jako 9kovou loď za dublony, plus k tomu máte všechny ty ostatní věci, jo, takže zvažte, jestli vám to za to stojí nebo nestojí. Normální 9ková loď stojí 19,5 tisíce dublonů zhruba. Když odečtete to, co dostáváte zpátky, tak se bavíme o nějakých 3,5, 4 tisících, něco takového. Dublonech, takže jsme zhruba na té ceně té 9kový lodi plus k tomu ty modrý bonusy, kamufláže, vlajky a tak dál a ty kontejnery samozřejmě, které jsou možná pro vás zajímavý třeba. Jsou tam i bedny zadarmo, ty na začátku nějak byly, ne, myslím. Nějak ty první balíčky byly snad zadarmo. Mm-hmm. A pak až to začíná jako skákat.
Není ten Sunyacen hrozná trash ship? Já mám za to, že to je sovětský Sojus, ne? Normálně. Ano. To je jako ruská bitevka devítková, no, akorát v prémiový verzi tady, tak. Oni to robí. Nevím, nehrál jsem ještě, budu zkoušet teprve. No, ano. Já to nemám, přijde neskôr. A čo nemáš? To, čo Rick čítal, já jsem vám to ukazoval? To tam a potom teda v tom lunárním novém roce, tam je to, ta druhá linie, ta vejš, co je, tak to jsou klasické bedničky, je tam 54 bedniček, ve kterém si můžete vytáhnout ten Tianjin, což je to, co jste viděli v našem podání tady hrát teďka. Ruský křížník vlastně v panazijských službách má, no jako v panazijských barvách, na rozdíl od toho ruského křižníku nemá radar, ale má naváděný letadlo pro zvýšení přesnosti palby. To, co představili u japonských bitevních lodí nových, tak to má ten Tianjin. A má zvýšenou průbojnost, zvýšený úhly průbojnosti AP střel. Zároveň v jednom z těch balíčků tam je trvalá kamufláž, vlastně ten hedvábný úsvit pro Jinan, která je fakt pěkná, ale prostě jako je to 54 balíčků, jeden stojí tisícovku, jo, to je taky trošku jako, když máme to všichni najednou, tak je to 43 tisíc dublonů, ale stejně to je prostě strašně moc, jakože. I s tím, co tam všechno je k tomu navíc, jo, ale jenom. Jo. Dobre. Vrátili se nám vzducholodě, všetci se na to velmi těší. Takže, jako klasika, jak předtím za 12, 8 až 10, a to je jistý formát jako předtím, vzducholod ide jedna z jedného týmu, druhá z druhého a váš vzducholod ide konštantnou rýchlosťou, pokiaľ v tom okruhu pod ňou je spojenecká loď, tak zrychluje, keď je tam naopak nepriateľská, tak ju dokáže zastaviť a spomaliť, takže ide o to, kto dopraví svoj vzducholod prvý do toho cieľa, alebo prípadne, ktorý tým vystrelá ten druhý. Bol to veľmi neobľúbený mod. Bolo to pôvodne, ho dali dokonca ako súčasť randomu, to testovali, veľmi sa na to nadávalo, že je to v rámci randomu, že to není solo event, teraz to zase vrátili ako solo event, takže neviem, čo k tomu povedať viacej. Tak, pokračuje predbiežný prístup amerických letadlových lodí, to znamená Yorktown, Essex a šestková je... vypadla teď, jak se jmenuje. To je jedno. Nicméně prostě můžete jako dál v tom pokračovat. V těch balíčcích už není možný pokračovat jakoby tím progression passem, který byl v té minulé aktualizaci, to je ukončený. Nicméně stále si můžete otevřít vlastně skrz žetony, které budou nadále padat z náhodných balíčků. Tady píšou, že můžete vytáhnout až 3580 amerických žetonů, to je asi, když to spadne z každého. Nevím, zatím nepadl ani jeden, tak nemůžu říct. Nicméně dá se za to pořídit jednak speciální kamufláž pro Essex a pro Yorktown, případně Essex samotnej se za to dá pořídit. Asi byste k tomu museli mít našetřeno něco ještě z minulého eventu. Je to hodně o náhodě, nicméně myslím, že v příští aktualizaci už přijdou do normálního stromu. Ano, tak by to mělo být. Hej. Tak to bývá, že keď jsou nové testovačky, naprosto v teste, potom sú niekde ešte raz v teste druhé kolo a keď už je takýto event, že sa dajú robiť v predbežnom prístupe, tak to trvá 2 mesiace a po tých 2 mesiacoch sú zaradené normálne ako vyskúmateľné v strome ako bežná loď, takže preto hovorím, že treba čakať na to. Dobre, až dojdu klanovky a znova zase ďalšie kolo klanových bitiek. Klasika 7 na 7, pokiaľ ste v klane alebo chcete robiť žoldáka, viete sa zapojiť. Odmeny sú fajn, treba len mať aktívny tím, tentokrát je to aj so superloďou len jednou na tím. Obmedzenia klasické, to znamená jedna bitevka, zbytok je voľný, žiadna lietadlová loď, žiadne dedečko. Jediné aktuálne v podstate obmedzenia sú na Petropavlovsk, to znamená môže byť len jeden na tím a Neapol a Marsil v podstate môžu byť dohromady, nesmí byť dohromady víc než dve tieto lode, takže všetko ostatné ostalo v podstate po starom. Tak, rvačky pokračují, jsou zase tři fáze rvaček, jednak tady si můžete přečíst termíny. Je to 6 na 6 v sedmičkách, s tím, že jsou to bitevní lodě a křižníky. Druhá varianta je úplně všechny lodě, s tím, že to jsou tier desítky, můžou tam být i ponorky a letadlovky.
což je docela jako překvapivý v 5 proti 5 a ve třetí variantě je to 6 proti 6 v devítkách, jenom křižníky a torpédoborce, takže se můžete vyblbnout do Aleluja, nebudete tam mít ponorky a bitevky, které by vás otravovaly, můžete se rozstřílet na kousičky. Ho, to je pravda. Dobre, zbrojnica dostala Sicíliu. Já vám ju neukážem, nevím, či Rick má 60 000 výzkum ako na Sicíliu. No mám. A nehodlám je do ní investovat ani. Já jsem mu hrál před pár dňami na tom pres účte a teda musím povedať, že jako mať ju budem, lebo tak jako asi budem mať všetky to lode, ale nezdá sa mi ani taká dobrá. Je to v podstate jak Colombo, len to má sekundárky a bohužiaľ tie parametre tej lode sú také, že ani silné dělá, ani silný pancier, takže nevím, no, je to také nemastné, neslané, fakt nejsem z toho nějaký nadšený, popravdě, tak nevím, tam asi nič. Hodně lidí nedoporučuje, no. No. Plus je tam zase klasika bitva v Javské moři, to jsou věci, které se opakují pravidelně. Zase bude tam nějaký reťazec misí, na konci dostanete nějakou kapitána, takže... Budou tam žetony, bude za to no. Perth, Jupiter a Minegumo. Přes ten řetězec misí budete mít dost na to, abyste si pořídili ten pert. Dobrý, no. OK. Hmm. Počkej, ale Minegumo s Jupiterom jsou... Vlastně ano. Hej, oni to rozprehodili. Dobre. To budou 100% za nějaký jako přídavný balíčky, že je tam přidají. Jupiter a Minegumo jsou dvě nový DDčka, který přicházejí. Jupiter Tier 7 britský, Minegumo Tier 9 japonská. Zatím o nich nemůžeme bohužel mluvit a budeme moc mluvit za týden o nich. Mhm. Až vlastně začne ten event. Jo. Jo. Ten tvůrčí multivesmír, to jsou v podstatě... Bohužel nepoznám ani jedného, ale v podstatě nakomentovali dubbingovo velitelů na některé lodě, takže pokud jich poznáte, budete mít i dubbing na loďkách. A dávaj k tomu nějaké... Jo, jsou to prostě známí youtubeři, který my neznáme, takže... Hm. Já ani jedného, nevím, či to Američani alebo někdo, ale zjavně asi jsou, no. No. Takže tak. A teraz... No a pak je tady to vyvážení a tam toho je spousta, no. No a to je toho veľa. Já len můžem v rychlosti povedať, nech to prebehneme, lebo to je fakt strašně veľa zmín na extrémně veľa ľudiach. A je to už hodně a požehnanie, takýto update teda tu nebol už dávno. A v rychlosti celkovo torpeda na lietadlovkách sa znížil damage na hodne veľa lodiach. Od Ruijo, Sekiryu a podobne, to už som komentoval, Sekiryu absolútne tam dostal brutálny nerf. Výborná vec, ktorá je Hayate, to už Rick spomínal. DDčko Hayate malo buď voľbu smoku alebo reloaderu. Teraz dostane smoke na, teda reloader dostane na solo slot, to znamená už si nebudete musieť voliť či smoke, alebo to budete mať aj smoke, aj reloader na torpédách, plus má rýchlejší reload na delách, takže to je brutálny, brutálny buff pre HAT, neskutočný. To je úplne nová loď. A z tých topových lodí, alebo dobre spomenúť Indianapolis, celkom slušný zrýchlené nabíjanie diel, a Hornet, tá špeciálna letka, je fakt akože slušne zvýšený aj percentuálna šanca na zapálenie, aj damage na tých bombách celkovo. Lietadla, ktoré používajú hybridné americké lietadlovky, dostanú tie JTO rakety, to znamená, aby rýchlejšie vylietávali z tej lode. Celkom taký malý nerfíček pre Annapolis, je v sále strelate o pol sekundy pomalšie a radar sa znižuje zo 40 na 35 sekúnd v základe. To je taká halus. United States torpeda znižené, hovorím, tamto znižovali celkovo. Kiev vyššie HPčka dostane, Chabarton dostane viacej. Zmena, ktorá sa dotkne hodne veľa ľudí, Petro dostáva vyšší spot na úroveň Stalina. Nechápem tento krok popravde? Jako? To som nejako nepochopil, že prečo zrovna Petro potrebuje spot a la Stalingrad, ale dobre. To je hodne zlé v podstate. A toto je celkom vtipné, ten Colossus. To si čítal? Jakože argumenty na Colossus, že AP rakety boli až tak moc silné, že teda ako znižujú počet rakiet a zvyšujú... Je to po dlouhý době prémiová loď, ktorou sa rozhodne nerfnúť, že jo? A vieš, čo sa divím? Že tu není práve poznámka k tomu, že vrátia peniaze. Popravde. Ona byla jenom za balíčky, no? No, ale oni ty vrácení těch peněz nabízejí jenom u těch starých, kde to bylo řečený, že je nebudou měnit. U těch nových to už není, že jo, tyhle formule. No, a tomu se ale divím, lebo jako viem si představit, že zrovna kupíš si loď, proto aby si vypínal doslova jiné mackali tato lodě vrátení križníků.
a znižia ti počet raket 3,1, väčšia elipsa, to znamená väčší zameriavač tam bude. A ešte k tomu v tom väčšom zameriavači ti pôjdu akože znižená vôbec palba, aby to doletelo akože do stredu. Jak to ako hodne brutálny nerf ako toho hlavného. Ta dostala ako slep ako veľký, no. To bolo hodne nepríjemné. Vincent, tie britské bitevky dostali, budú mať pomalší heal, to znamená pomalší nábeh, kým sa obnoví z 80 na 100 sekúnd až. Duncan dostal lepší reload. Vincent dostal ale vyšší spot o niečo, 400 metrov. Malta prešla zmenou. Zasa, torpedové bombardéry dostali zvýšený damage tentokrát na Malte, to znamená, torpedo dávajú viacej, ale u tých strmhlavých, tých malých AP bomb vlastne tie pumy sa znižili zo 4 kusy na letadlo len na 3, takže je to zaujímavé. Eagle slabšie rakety, znižený damage na bombardéroch, znižená šanca na zapálenie, to isté na raketách, ako to je brutál. Tie low-tierové lode asi veľmi nekomentujem. Konde dostalo... Ale nezmínili ste tam torpéda teda u Eagle. No u Eagle ne, no, a to je ale halus. Jenom tak jako podotýkám z toho, co vidím. No, počkaj, parametry torpéd. No dobré nabíjení, počkaj, to je Jaguar, ne? No torpéda nechali, ale torpéda majú Briti slabé, vieš? Britské lietadlovky majú slabé torpéda a vyššia šanca na akože záplavu. A oni práve ťažili z tých raket a tie kombinácie, že horíš a fladuješ. A keď mu znižia proste šancu na zapálenie zo 45 na 36, to je dosť veľký buff. Teda nerf, takže... To je ako, to bude veľká halus. Konde dostal mierny buffiček o 1 sekundu. To je celkom fajn. Leone a tieto kraviny, ako to nekomentujem. Celkom zaujímavé je toto na konci. Colombo dostáva lepšiu Sigmu z 1.5 na 1.6. To je ako to, čo som povedal, že to je to, čo sme akorát riešili. Že Sicília de facto vychádza z Colomba. A je to fakt akože krivé a nechutné, tak možno Colombo bude hrateľné po novom. Dalian rýchlejší reload. Suniacen dostal vyšší damage na Citadelu, ktorý hral. Dobrá vec pre Kunminga, nižší spot, ten mal fakt vysoký spot na to, že 11 je DDčko. Takže je tu veľmi, veľmi veľa zmien na tých ľudiach. Celkovo sa dá povedať, že... Jako... Uvidíme, čo to prinesie, lebo tie low-tierové ľudia asi ľudia len buď preexpia rýchlo a úplne to neriešia. Je tu veľmi veľa takých tých extrémne že pomenených vecí. A potom už tie topové lode vo väčšine prípadov dostali práve nerf. Takže to je... Je to také zaujímavé. A hlavne tá Sekiriu tu nechápem vôbec, prečo dostala nerf. To je ako... To fakt ne, no. Si ho za mňa toto. To Sekiriu je hodne překvapivá, pretože tá sama o sebe nebyla moc silná, že už predtým. No. Prostě najednou dostala slep znova. Tak, pak tady je YouTube, klasicky, pokud si předplácíte YouTube World of Warships za těch pár dolarů, tak tam máte zase nějaký kontejnery a my se na ty kontejnery. Přidaný je zmíněný obsah, jo, můžete si tagovat novinky jako oblíbený vlastně, nebo jako bookmarkovat si je. No. Abyste je nemuseli hledat potom v těch. Třeba když tam máte něco, k čemu se vracíte, nebo si chcete něco jako potvrdit, že jo, tak abyste to pak nehledali, jak blbci prostě v tom seznamu, když je to ke konci peče už. No a na konci v podstatě už jsou len ty změny a to je odborný na spotřebák je označená jako neefektivní a změnili odporučené vlastnosti pro Petropavlovsk pro velitela. To jsou odporučené, to jsou ty, které najdete vždy, když si kliknete na velitela, to jsou označené takým tím malým zlatým rohom. Takže to je to. A inak zmenili animačku na Borodino. Dobrá vec, problémy s vizuály a kolizemi na prstenc a pohoří, pardon, za výslovnosť. A toto, len k tomuto poviem poznámku, veľakrát sa stane, že hráte nejakú mapu a vaša loď zasekne vedľa ostrova, kde vám to ešte ukazuje graficky, že ste vlastne stále na vode, máte tak 3 metre od seba ostrov a aj napriek tomu ste zaseknutí s loďou o nejaké, ako keby, podmorské skaly a postupne sa to upravujú tie mapy, aby to nebolo možné, že pokiaľ fakt fyzicky nenapalíte do ostrova, tak nemáte sa prečo zaseknúť. Takže je fajn, že sa to robí ďalej, lebo veľakrát sa stane, že sa zasekneš úplne nezmyselne tam, kde nemáš. Takže... Tak, inak, jak sa ptáš, ty spotrební kamufláže sa dají už pořídiť ako na
na lodě normálně jako na perma, že je přepojené. Jo, to i tam je tabulka, je tam priamo aj v tabulka napísané, že koľko to stojí, len jediné upozornenie je, že platí to pre tú loď, hej. Pôjdete do vnejšieho vzhledu, je tam, hore sú tie kamufláže, dá sa z toho proste spraviť perma za tie kredity, je to tam napísané, to rozdelené medzi trvalé a spotrebné, hore sa to preklikáva, viete si povedať, že chcete trvalú kamufláž, chcem to zo žltej, dám to kúpiť, ale keď ju kúpite, funguje to len na tú danú loď. Nie na celú lajnu. Ale lokne sa ako je proste do tých lode a tak neviem. Áno, ale zase dobré, že je to fakt, mi sa strašne páčila tá čierno-červená, väčšinou na všetkom. A som povedal, že fakt by som to prijala ako permu, keby sa dala, aby inak stále to treba dokúpať za kredity a teraz sa to dá, takže... Ja som spoko. Z tohto. Mm-hmm. Taký vizuálny zmen. Jako zmen bolo fakt veľa. A update rozsiahli, hlavne tie ponorky. Protiponorkové nejaké veci sú tam nové, čože dobrý, alebo krok dobrým smerom. A to nerf niektorých lodí je taký zvláštny, niektorý buff nejakých lodí je tak akože OK, ale uvidíme. Každopádne minimálny signál je z toho, že VGčko stále pracuje na tých ponorkách, počúvajú tým pádom hráčov. Uvidíme, či to neprinese ešte teraz plač zo strany ponorkárov práve. No to prinese 100%. Že ako fakt teraz, keď Krížnik má proste akože odhalovanie ponoriek a nielen druhá ponorka, že ako bude to, budú to mať trošku hard. Bolo to vidno, keď sme hrali teraz. A bolo to fakt príjemné. Musím povedať, ako, akože... Jako, my sme ho tam vyšikanovali dobře, no, jako... Za mňa je to super, ale zase na druhej strane je fakt pravda, že tá ponorka je v hajzli, no. Ale na druhou stranu, ono sa často jako nehrajú jako dvie takovýhle lode dohromady, že jo. To je jako taky... No. Jo, to, že jsme jako úmyslně vzali a úmyslně jsme jeli lovit ponorky, že jo? Tam ty ponorky nemusí vůbec být v té bitvě, jako teďka třeba, že jo? To je... Mm-hmm.